Příjemný večer na Malorce, blíží se 21. hodina, což je de facto západ slunce v tuhletu dobu. Připomínám, máme přelom července a srpna, takže jsem si říkal, že to natočím a je to vcelku impozantní pohled. Večer už není tak zničující vedro, takže je to vcelku na pohodu. Jo, určitě, jestli cestujete nebo jestli máte tu možnost, tak to dělejte do těch exotických krajů, protože je to fakt, je to neuvěřitelný nášup energie. Hlavně v případě, že jste třeba dlouho nikde nebyli, jo, dejme tomu, že jste teďko necestovali třeba 3 roky kvůli té situaci, co je. Samozřejmě některý z vás cestovali, některý ne, ale ty, co ne, tak jako je to tak obrovský nášup energie, když jste dlouho nikde nebyli. Na začátku trošku stres díky tomu, že tomu balení a všechny tyhle ty věci okolo, to zařizování tý dovolený a tyhle ty všechny věci, to je stresující věc, ale následně to pak stojí za to, když si to dobře připravíte, veškeré věci a všechno, tak a máte všechno, co potřebujete sebou a že jste tak nějak jako na pohodu zabezpečený, že máte nějaký plán, prostě kam pojedete a co chcete vidět, tak je to pak super, jo. Většinou ta realizace, když se to dopředu připraví, tak to dopadá dobře. A je to prostě zkrátka super věc, no, takže jo, pracujte na to na sobě, ve smyslu, ať si třeba v budoucnu takovýhle věci můžete dopřávat několikrát za rok. Když byste tohle dokázali, myslím si, že můžete prožít podstatně šťastnější život než většina lidí, když prostě dosáhnete nějaký té finanční svobody, o který se často mluví na internetu v těch motivačních videích a je prostě fůra koučů, který vás učí o finanční nezávislosti. A ono to stojí za to hlavně z tohoto důvodu, jo, že vy pak můžete na celou zimu někam prostě zmizet a následně si to užít tu zimu jinak než většina ostatních. A když má dokonce někdo z vás velkou kuráž, tak to může zkusit i v některých z těch zemí žít, třeba tady na Malorce nebo na těch Balearských ostrovech. A myslím si, že tam je to čistě o tom, co je jako ochoten pro to udělat, jo? Taky jak moc je flexibilní a jestli je třeba ochoten vzít ten člověk práci, která mu nemusí hned jako vonět, nebo že zrovna nenajde práci v oboru nebo tak. A to rozhodně to stojí za to.